get some tequila. Do what you wanna do. Takže ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska je to zase z toho, seso. Jupi, a konečně po dlouhé době jsem doma sama. Jupi! Já miluji, když jsem doma sama. Ne, fakt, já jsem strašně ráda, protože mám volnost a můžu si dělat, co chci. A nikdo mě neruší v nahrávání a nikdo mě neposlouchá, jaký kraviny zase kecám. Takže... OK, takže dneska zase uděláme úkoly, kdybych bylo nějak málo, co si myslím, že jo, asi, nejspíš. A překvapuje mě, že ten level 14 jde tak rychle, jo. Protože třeba, teda level 15, já mám level 14, a třeba 14 ta šla strašně pomalu. Vy jste třeba měli za den, jste měli jenom třeba 4 úkoly, dva jste odklikali, potom jste třeba u jednoho udělali, pak jste to šli odevzdat a byl konec, jo. Proč na ní nemám výbavu? Jo, aha, my jsme včera hráli zase to. Možná plánujeme další příběh, ale jde o to, že já nemám, třeba my teď vůbec nemáme čas natočit, nebo spíš dotočit tu Dobroždy vítězí, no? Takže to bude trošičku malinkatý příběh, ale, fuck, jsem nechtěla, ale jenom malej. Bohužel minulý díl byl s písničkama, ale to nevadí. Tak, do Nordlinku, dělají se z mě srandu, vážně. No, tak fajn, takže já to tady vystřihnu a uvidíme se tam. Takže jsem tady, už jsem to konečně doběhla. A při cestě jsem zjistila, že jsem dodala napít v jutince. Tak to nevadí, já potom jdem napít. Aha. Okej. Okay. Neštěstí mi to ukazuje na mapě, kam mám jet. A ano, určitě si pořád všímáte, že jsem pořád nenašla tu blbou peněženku. Tak to byl libec. Až na to, že jsem narazila. Je parkour strašně... Ups, neodhadla jsem dobrého člověka. On je tamhle nahoře určitě. Ups.
Mě prostě nejvíc baví parkour ze všeho. Mě závodění moc jakože nejde. Ale třeba v reading, ale mě hrozně baví i ty tracky. Takže já tam vždycky jdu a dám si track, ale za chvilku budu se přestat, protože no, za chvilku jsem to teprve na začátku, ale budíš. Furt jenom někam doběhnu a zase něco mu dám a jdu naspátek, to musí být hodně záživný. Já už se třeba do Dina, tam třeba Tajna mi říkala, že tam třeba kouzlila nebo tak, ne prostě, a že si staví třeba stáj nebo něco takovýho, nebo nějaký obchod, musí být hrozně zajímavý, já tomu chci. Okay. No, Golden Hills už jsem, ale tam prostě nemůžu přejít přes ten úkol. A vlci, to už taky nemám žádný úkol, takže prostě tady ten úkol, co tam mám, budu muset udělat. Ale nevím co. Hej, kam jedeš, more? Yes. Ta hudba. By the way. A teď se narazila na pitík, dobrý. Hua! Ono nás to chce zabít! Zabít! Tak ne. Fejlánek. A mě dostalo, když jsem měla ten track tady u Nordlinku a chtěla jsem jako zastavit, jako že budu úplně svekné prostě. A potom jsem zastavila. A mě se to nezapočítalo. Tak to jako ne, no. Jo. Jinak, když jsem vydala video apríl Velikonoce, no, nějak tak se to jmenovalo. A no, vidíte, to už je zase všechno, jo. Z úkolů dnešních. Pukneme, co jsme dostali. Fuj. Když to schovám do skříně, třeba se to bude hodit na film. Jo, jsem takováhle furt. A jo, děkuju těm holkám, co napsali pod to video, že se jim to líbí a ptali se mě, na jakém jsem serveru. Tak aby se mě nemusel ptát dotyčný server, každý. Kde jsem, tak jestli teda tak to někdo sleduje, jako to se slo. Ono jako ty začátky tam docela jako se to lidem líbilo. Tak já nevím, no. A teďko jako moc to neroste. Možná, že nejsou prostě takový ty úkoly, které jsou zábavný, že jo. Jako třeba teď, já jsem se tam šla ve svý podstatě jenom odklikat. Takže to je taky na nic ve svý podstatě. Potřebuji prostě zjistit tu blbou peněženku. Wow. Ano, jsem cvok. Kdybyste se náhodou divili, protože tam píšu čau bazén zde, tak to je taková historka. Já teďkom patřím do nového klubu a ten klub je úplně fajn a hlavně je tady hodně jakože aktivní, jo. Teďkom je tady sice jenom jedna, ale já chci taky být. Jo, já jsem. Jo, musíš se umět bavit s lidmi. Jo. Prostě já se podívám teda na té radnice. Když máte klub, tak můžete jít do té radnice, nebo co to tady je. A než si to načte. Tak tam vlastně jsou takový jako židle a stoly. A tady se vlastně to dělají schůze. A tak jo. A tady máte různý židle. Když máte nejnižší, tak sedíte tady. Jako ono si tam můžete sednout, i když máte nějaký vyšší, jo, ten. Třeba protože když tam nechcete sedět, ale já myslím, že můžu sedět klidně i tadyhle. Uprostřed ne, tam sedí. Ne, tak ne, tak nemůžu. Tady sedí ten. Já jak se jmenuje. Se můžu. Ten, co zakládal ten klub. Champion, ok. Takže já můžu sedět tady a tady. A teda myslela jsem, že mám větší rank než to. No, jo, takže já můžu sedět tady ve svým podstatě. A jmenuje se to Bunny Snails Friends. Zajímavé jméno, co? Já vím. A tady určitě taky můžu sedět, ne? Jep. Ale to je taky odsunutý. Takže já budu sedět buď tam u prostředka, ale asi budu sedět někde tu.
protože tady mám takový výhled krásně. Jo, určitě vás to hrozně zajímá. I když ono to není vtipný. Tak jo, takže se prtneme do Madlandu a já vám ukážu něco, co jsem se sbírala. Musím být. Ten loading je tady hrozně pomalý, nevím proč. Nevím proč. Vykáme myš, vykáme myš. Jo, bazén, to jsem nedořekla, že jo? Myslím, že ne. No, tak prostě jsme si teda povídali s tím klubem, že jo? To jsem tam hned začala psát, že jo, s maličky XD a takovýhle ty, protože mě neskutečně hrabalo. A proč píšem tam, kam nechci. A tak jsem tam to a potom jsem napsala, hej holky, dávejte si na mě bacha, jasný, protože já jsem blázen. A potom, anebo bazén. No takže teďko mě všichni znají pod jménem bazén. Jo. Určitě to chcete. Jo. Tak, kde to mám? Jo. Tak. Mám tuhletu výbavu celou na koně. To je z Velikonoc. Takže to vlastně platí k tomu dílu ve své podstatě. A někdo se připojil z mýho klubu. A ještě tady mám určitě oblečení. Jo. Takže buď tady máte... tady máte takhle ty helmy a tady je tričko a tady ty kalhoty k tomu nepatří, jo? A ty boty taky ne. Mně chybí, mám vlastně tady to a to získáte z těch zlatých velkých vajíček. Například v Modlandu tady je u nahoře, u toho skoro, jak jdete na ten most ve své podstatě, tak tam já jsem to měla u těch baráků a tady na to měla, no za jedným barákem a tady na to měla někde v křoví. No a každý to má jinak, ve svý podstatě to má každý jinak. Já vám teda ukážu, já používám teda tu žlutou na to. Protože ta zelená se tam vůbec nehodí. A ty boty to není ani tak vidět a na ruce nosím tohle, ale určitě by se spíš hodila nějaký černý rukavky, či hnědý. Já nemám, takže tady ty jsme asi prodali. Jop, takže to je všechno ve své podstatě, takže já se vezmu svou milovanou výbavu a oblečení si vezmu taky svoje, protože chci svoje oblečení. Se hrozně líbí ten outfit. Ne, fakt, já za to nemůžu. Ještě jsem si chtěla dát něco do té skříně, že jo. Když už jsem tady. Tu neznám. No dobrý, mi tam pomalu nešlo nakliknout a to by bylo špatné. Jo, schválně jsem zvýšila hlas. Podíváme se na tom, jak je na tom Angel, možná se vám připadá, že to prodlužuju. Možná taky jo, možná taky my. Jo. Dobře. Tak na tom ona. Špatně. Já s ní ve své podstatě budu jezdit jenom na apríl, protože prostě proto... A ono se dá snad poslat na to My Horse. Horse on Island. Oni se dá poslat na Island, jo. Ale, že? No, takže tohle to bude asi všechno z dnešního videa. A jestli se vám video líbilo, tak můžete dát rozhodně like, nebo se koukněte na moje další videa, budu moc ráda. A můžete nám dát odběr, ano, nám. Jestli to někdo neví, co si nemyslím, tak máme stejnou společný kanál. Sice Tajna tam nemá videa zatím, má tam jenom intro, protože nemá Bandicam a ten. Kamtazi a já po ní chci Kamtazi, protože nechci, aby mi tam dávala videa s kvalitou na nebo jak tam naznačit, no. Prostě mě chápete, takže to je jasný. Doufám, že takovýhle úkoly, co mám teďko, nebudou pořád. Fakt se zkusím něco pokusit udělat s tou blbou peněženkou něco. Takže já se tady s váma už fakt loučím a čau!